ten čas přichází mládí na pražský Petřín vzdát hold lásce, poezii a vlasteneckému pocitu. Chtějí se poklonit básníkovi Máje, Karlu Hynku Máchovi. Největší český romantik, snivec a buřič, jak jej popsal F.X. Šalda, se narodil v rodině Ignáce Máchy v malém jednopatrovém domku u Bílého Orla v Oujezdské ulici na samém začátku Malé Strany. Dětství prožil Karel Hynek v chudinské čtvrti kolem svatopeterského kostela. Zde byl klukovský ráj, včetně ministrování, či pomoci Zvoníkovi. V roce 1826 si otec otevřel malý kruparský krámek na dobytčím trhu. To už byl Karel Hynek studentem piaristického gymnázia. Mezi svými spolužáky se snažil vyniknout, ale leckdy se stává i jejich mluvčím. Úspěšně studoval filozofii a práva. Mácha dospíval v době, kdy osobnosti Jungmana, Palackého, Kolára, Josefa Kajetána Tyla a dalších národních velikánů zářily na českém obrozeneckém nebi. Chodil do divadla, do České boudy, nevynechal žádné české představení v Nosticově divadle. Mácha byl rozporuplný člověk, ale svojí pozdější tvorbou plně stál na straně národního obrození. Obýval malou síňku za otcovým krámkem, kterou nazval Trudná komnata. Příroda se stala útočištěm mladého básníka, který k ní lnul tím více, čím méně nacházel uspokojení ve společnosti a mezi svými přáteli. Do krajin svých představ vstoupil už při prázdninových pobytech v Měštěticích na Sedlčansku, rodišti otce, kde pobýval u svých tet. Místní lesník František Ništěra jej zavedl ve společnosti dalších studentů na zříceninu hradu Zvěřinec. Vše, co poznal, si pečlivě zaznamenával. V té době mu také vyšla jeho první báseň v češtině, Svatý Ivan. Maloval a kreslil. Jeho autoportrét. V Praze chodil na dlouhé procházky, jejichž cílem byl i vzdálený Karlštejn, Křivoklát a další památníky české slávy. Nevadily mu kilometry, stává se poutníkem. Jeho vzorem byl Goethe, Bayern, Mickiewicz. Z důvodů nejen praktických, ale i výtvarných začal svá poznání kreslit. Vzniká jeho výtvarné dílo Hrady spatřené. Karel Hynek byl v dnešním pojetí první, kdo nám zanechal výtvarné záznamy toho, co viděl. Mnohokrát navštívil Bezděz, Starý hrad jej uchvacoval a zde i mnohokrát přenocoval. Mácha své cesty přesně plánoval a dokázal i přes velké vzdálenosti dodržovat časy, které si určil. Nemohl se spolehnout na nic, jenom na svoje nohy. Roku 1833 si na prázdniny připravoval velkou cestu po hradech a zámcích severovýchodních Čech až do Krkonoš. Vypůjčil si cestopisné knihy o krajinách, které hodlal navštívit, a vypsal si z nich místa nejpěknějších vyhlídek i texty, kde se jejich autoři nechávali unést k romantickému snění. Nahlédněme do Máchových plánů a podle nich pojďme stopou básníkovou. Outerý z Prahy ve 4 hodiny ráno dne 20. srpna 1833 přes Libeň, Prosík až do Mělníka, pak přes Kokořín a Housku na Bezděz až do Mladé Boleslavy.
prohlédl si krásné město a nakreslil do svého zápisníku. Další den navštívil Michalovice, odtud po Jizeře do Zvířetic. Znak pánu ze Zvířetic jsme dnes už našli jen na starém Špejcharu. Zřícenina jejich velkého hradu je kousek za vsí. Kresba v jeho zápisníku. Pak jeho kroky vedly k jezeře do kláštera, kde byl další nocleh. Dnes už je zde pouze pivovar. Ale máchovská kresba zůstala. Další den navštívil a nakreslil Valečov. Odtud přes Kněžmost do Kosti. Také Máchova kresba. Žel minul Sobotku a zamířil rovnou na trosky. Kresba tohoto hradu i mnoha jiných se nezachovala, ale v jeho poznámkách jsou popsány. Na Hrubé skále bylo další přespání. V sobotu 24. přišel do Jičína a pak do Radimy. Mířil za přítelem Janem Benešem, který zde měl rodiče. Navštívil ještě památky v okolí. Viděl Veliš, Valdickou kartouzu. Nakreslil zříceniny hradů Bradlec a Kumburk. Přenocoval v Radimi. Zde zápisky končí. Ale z jiných Máchových poznámek víme, že ještě navštívil horu Tábor a hrad Pecku, kdysi sídlo Krištofa Haranta z Polžic. To je kresba starého hradu. Pak už jeho kroky mířily přes Čistou do Krkonoš a na Sněžku. To je Máchův pohled. Vrací se přes Třebihošť Dvůr Králové do Prahy. Poznáním navštívených krajin začala se rodit velká Máchova báseň v próze Pouť krkonošská. Po velké žárlivé scéně se svou milenkou Lory odchází znovu na svou druhou pouť do východních Čech. Je to v dubnu roku 1836. Uviděl a popsal Mnichovo hradiště, Malou skálu, Frýdštejn a Hrubý rohozec. Přes Turnov míří do Libuně, kde navštívil děkana Antonína Marka,
známého českého obrozence a upravovatele českého jazyka. A navštívil hrad a poutní místo Valdštejn. Místo samozřejmě také nakreslil. Podle pověsti zde stál modelem pro obraz svatého Jana Křtitele svému příteli malíři Františku Maškovi. A právě tento obraz inspiroval svatopluka Čecha k napsání veršů Toť, Hinku, pohled tvůj. Opásán drsnou koží, Jan Křtitel pouštěte, sen divný sníš tu boží.